Sobotní program 3. sjezdu rodáků a přátel obce Dolní Bojanovice byl intenzivní již od samotného rána. Dopoledne bylo věnováno zejména sportu a neslo se v duchu hesla buď fit, aneb šohaj večer, šohaj ráno. Dneska od rána je to tady ve sportovním duchu, takže různě spolky tady mají i tenisti, vlastně fotbalisti a potom máme airsoft, ještě templářští lukostřelci zase na jiném místě, na Orlovně je program pro děti, myslím, že Maňáskové divadlo je ve farní stodole. Takže těch programů pro děti a pro rodiny je opravdu spousta. Součástí sportovního programu byla prohlídka tenisového klubu a ukázka hasičské techniky. Na střelnici si zájemci mohli prohlédnout prezentaci airsoftové jednotky. K vidění byly různé druhy uniform a vybavení z druhé světové války a zájemci si zastříleli na terč různými druhy airsoftových zbraní. Hlavní sportovní výkony se však odehrávaly na fotbalovém hřišti, na kterém se hrál jak napínavý zápas fotbalové přípravky Dolní Bojanovice, tak exibiční utkání družstev FC Umělci versus FK Dolní Bojanovice Old Boys. Jsme staří páni Dolních Bojanovic, hráváme každou neděli, chodíváme si zahrát a je to taková tradice tady na vesnici. Ti vysloužili fotbalisti, aby se potkávali a aby si mohli ještě trošku zasportovat a pohýbat se. Náš tým se skládá převážně z hudebníků a jiných státních umělců. Někteří mají státní vyznamenání. Jak se těšíte na zápas? V té dobré formě? No už od včerejška já jsem ani nespal. Já jsem prostě se převaloval a už jsem tady o 6 ráno běhal na hřišti a doufám, že to vyhrajeme teda. Stejně tak, já jsem byl s bráchou, mě zbudil, já jsem teda spal, protože jsem došel hodinu předtím, než jsem stával, ale tak mě zbudil a soustředili jsme se samozřejmě na 100% výkon, jak jsme zvyklí. Poslední zápas nám to celkem šlo, neměli jsme vůbec balón celý zápas, tak doufám, že to teďka bude lepší. Já doufám, že to lepší nebude, že se k balónu nedostaneme, protože hrozí zranění, my ještě máme potom další nějaké povinnosti, hlavně ty hudebnické, tak aby jsme byli schopni to potom splnit. Oba týmy odehrály vyrovnaný zápas v duchu fair play a přání týmu umělců bylo vyslyšeno a jeho nezranění členové mohli pokračovat v plnění dalšího kulturního programu. Ten odpoledne začínal svolávačkou pomocí koncertu dechové hudby před základní školou. Koncert dechové hudby předcházel otevření vernisáže výstavy, která byla uspořádána právě k příležitosti 3. sjezdu rodáků a přátel obce Dolní Bojanovice. O slavnostní antré vernisáže se postarala cymbálová muzika základní umělecké školy pod vedením Tomáše Červenky. Vernisáže se také účastnili hosté ze Slovenska. Pozvání na sjezd rodáků totiž přijali také zastupitelé združební obce Kechnec. My pocházíme z východného Slovenska, jsme 11 km od druhého největšího města na Slovensku, Košic, južně. Jsme susediaca obec s Maďarskou republikou, takže my jsme se stretli viac menej v duchu priateľstva a domienke úzkej spolupráci, ktorá sa nám podarilo už viac než 10 rokov rozvíjať, vymieňať si svoje skúsenosti, takže na tejto poli sme začínali a tieto vzťahy prerastli už viac menej do priateľských a priamých vzťahov. Som nesmierne rád, že dneska som tu, lebo myslím, že chceli sme podporiť Dolné Bojanovice. Výstava byla přehlídkou šikovnosti obyvatel Dolních Bojanovic, vystavoval zde na 80 místních řezbářů, lidových umělců a fotografů. Jak se vám líbí nápad udělat sjezd rodáků v Dolních Bojanovicích? No, nám se to velice líbí, protože tady prakticky dojíždíme každý týden třikrát. Máme tady vnoučata, tak se nám to moc líbí a rádi se tady, potkáváme se tady ze spoustu známých. Z mládí, že? Takže je to velice pěkné. Nacházíme se na vernisáži. Jak se vám líbí výstava?
nádherná, ty kroje vyšívané a vůbec tady jsou takové ženy, které nádherně vyšívají, jak barevně, tak prostě bíle a teda je to opravdu úchvatné. Po zahájení vernisáže se sformoval slavnostní průvod, který vedl od základní školy k areálu základní umělecké školy, kde pokračoval kulturní program. V areálu základní umělecké školy starostka Eva Reichmanová zahájila třetí sjezd rodáků a přátel obce a spolu s nejstaršími obyvateli Dolních Bojanovic, Růženou Komosnou a Matějem Komosným, uvedli do života novou knihu s názvem Minulost a současnost obce Dolní Bojanovice. Kniha obsahuje 27 kapitol a 600 fotografií. Vedoucím autorského kolektivu byl doktor Jiří Pajer a na jejím vzniku se podílela většina místních občanů. Když mám tuto příležitost, že můžu vykládat o našich rokách, tak se to můžete ode mě dovědět. No, jak jsme měli rádi knížku. Knížku my jsme měli velice rádi, to bylo pro nás požehnání, protože inší nebylo, žádná televize, rozhlas. Byla jenom kniha. A z té jsme se od slabikáře učili, až než jsme vyšli školu. A to nás velice těšilo. Hosté slavnosti měli možnost prohlédnout si výstavu historických automobilů nebo navštívit jarmark na návsi. Na pódiu v areálu základní umělecké školy po slavnostním zahájení odstartoval hudební festival, v rámci kterého na pódiu vystoupilo mnoho místních kapel a hudebních uskupení. Myslím si, že to velice pěkně připravené. Vím, že to bylo velice náročné něco takového nachystat. Já už pamatuju, tři sjezdy rodáků, to je ten třetí. Přitom první mi bylo 12 let, takže už je to poměrně dávno. A vím, že vždycky je to náročné a každý rok, nebo po každé je to vždycky o něco větší, velkolepější a slavnostnější. Co z programu už jste navštívil, co se vám líbilo? Tak včera jsem navštívil, nebyl jsem na tom večerním koncertu tady, ale byl jsem na mlýně, kde hrála cymbálka, tak tam jsme si zaspívali u cymbálky a dneska teď vlastně od začátku tohoto programu, od školy až sem, jsem tady. A budu až do večera. Hudební festival zahájila dechová hudba Šuhajka, kterou na pódiu vystřídila osmička místních hudebních těles. Na ně pak navázala krojová zábava Pod zeleným, která pokračovala do pozdních večerních hodin.